Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. František Nedvěd mladší na koncertech vzpomíná na svého otce. Hraje nejen písně Brontosauru, ale také přidává příběhy ze života. Na starém černínském zámku v Chudenicích zahrál František Nedvěd. Tentokrát bylo na programu jeho sólové vystoupení. Přijel se svým pořadem od Toronta až na Strahov, aneb vzpomínka na tátu. Zaplněné nádvoří Chudenického zámku udělalo výbornou atmosféru celému koncertu. Je léto, táboráky, táborákům patří písničky a všichni prostě jejich písničky známe. A tak mi dovolte, abych vám dnes tady představil pana Františka Nedvěda mladšího. Měl kapsu prázdnou, venky dlouhá, po snádech toulal se jen sám. A že byl veselý, tak každý měl ho rád. Tam ruce díl vlčky přiloží a zase jede dál. A každý, kdo s ním chvilku byl, tak dlouho se pak smál. Zazní písničky od roku 72 až do roku 96, to znamená, že máme průřez písničkama vlastně od začátku kariéry Brontosaurů, Nedvědů a lidi si můžou zaspívat písničky, které samozřejmě znají, ale budou tam i písničky, které neznají. Pak mi nevadí, že nosi jak bambulku máš, ani já nejsem žádnej ideál. Hlavně co nosíš, umět a co umýváš, to je pouto, co vede nás dál. No teď jenom by. Tuhle písničku chtěl bych ti lásko dát, ať ti každý den připomíná, to, kdo je tvůj, čí ty jsi, ať to má rád, ať ti každý den připomíná, to, kdo je tvůj, čí ty jsi, a kdo má rád, ať nám každý den připomíná. Ve vyprávění se diváci dozvěděli i jak se Nedvědi dostali k muzice. Dědeček jezdil vlastně na dolu k Medníkem ke kamarádovi na chatu jako tramp a zalíbilo se mu tam a postavil si vlastně svoji chatu a tam vlastně jezdili s tátou a s Honzou a s tetou Lídou a tenkrát se tam hrálo, zpívalo se, no a stejně tak, jak jsme to měli my s bráchou, tak táta s Honzou prostě si půjčovali kytaru od dědy a začínali prostě si brnkat. A pak jednoho dne si v hospodě řekli, že teda zkusej něco dát dohromady, nějakou kapelu. A všechno se to vytříbilo a v roce 72 zhruba šli na Portu jako Toronto. My jsme si prostě, já to říkám takhle, že jsme si ze stejnou jako zbyli, jo, protože když táta odešel, ta Lenča zařídila jeden festival, řekl, já tam nepojedu teda daleko. Druhý festival, já tam nepojedu teda daleko. Já nemůžu, ježiši. Pak televizi a já tam nepojedu, já nemůžu. Byl jsem tam 3 minuty a volal Renče zpětně, že to bylo boží, tak hezký. Škoda, že se tam nepojedu s váma, abych jel hned. Do konce roku má František po republice připraveno ještě několik koncertů. Já mám i kapelu, takže se jezdí i s kapelou. A když jedu sám, tak dělám vlastně písničky s kytarou jenom, ale mám tam i udělaný nějaký základy, aby lidi věděli, jak ty písničky tenkrát v těch 80. letech zněly. Každý, kdo patříš mezi nás, víš, co je kamarád. Každý, kdo musel odejít, tak vrátil by se rád. Toronto má osadu svým krajem kouzelným. Příčko moje zázavu jen u vás. Je dobře, to já vím. Chudenický zámek pro své návštěvníky připravuje i další akce. Do konce srpna můžete stále vidět v našem zámeckém sklepení výstavu Adží strašidla, kterou pro nás připravilo Muzeum strašidel z Plzně. Je tady také do poloviny září výstava Jaroslav Kvapil a zednáři. A od poloviny září tady bude výstava obrazu Františka Ringo Čecha.
Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.